Čau, vítám vás u mého nového videa. Dneska je tu se mnou Mike. Čau, čau. A nacházíme se v opuštěném... Počkej, Dominik. Tak to jsem zvědavý. Mám to vypnout? Ne, nech to jet normálně. Jsme tady na skupinky a Dominik šepnul. No, slyším, co se děje? Hele, všechno OK, jenom zkouším jsem fakt daleko, jestli ta vysílačka má dosah. Brácho, my jsme vlezli do nějaké místnosti a jestli si myslíš, že tady ten sklep, tak tady to je brácho předsklep, protože tam je dolů potom obrovská díra, obrovský schody, jak kdyby si šel do nějaký, vole, pyramidy a pokračuje to ještě potom pod a pod. A tam už jsme nešli, tam se jde přes lana. Fakt, jo, ty vole. Takže to má ještě jedno podzemí. No tak tam pak vlítám, ne? No, ale šel bych tam jako ve více, ne takhle jako ve 4, ale ve všech. Dobrý brácho, tak jo. Jsme na kanále, neboj se nic. Dobrý, nebo to pak dáme třeba druhý díl, někdy to podzemí další. Dobrý, čau. Tak sami jste slyšeli, co se tam děje. To je hustý, já jsem nečekal, ty vole, že to má ještě jakoby, tady to je podzemí toho pivovaru. My stojíme přímo před tím vchodem do toho podzemí. A to je obrovský, jo. My jsme tady byli včera, ještě neřekl, že jo, jsme tady byli. Jo. Předevčírem jsme tady byli, no, právě, že se nám vybily všechny baterky, telefony. No. Nenatočili jsme vůbec nic. Nakonec jsme zdrhali vlastně, že jo. Jsme úplně jako zdrhli a byli jsme rádi, že jsme byli doma. No a dneska jsme se odvážili vlastně přijít a natočit to pro vás. Jinak děkuju za všechny komentáře, lajky, co jsem vydal v tom videu. A samozřejmě za odběry, děkuju moc krát. A já nevím, co bys si k tomu řekl? No teď mě trošku jakoby zaskočilo, že tady ještě tady v tom podzemí je ještě další podzemí. No. Takže já bych to udělal tak, že bychom se sem ještě jednou vrátili. Teď tady vlastně točíme jakoby první video. No jasně, na druhý Pak když díl. budou mít lidi zájem, což budou mít, tak bych šel ještě tam prej jsou nějaký lana, teď jste to slyšeli prvně jako my, že jo, v té vysílačce od Dominika. Takže bych to dal na druhý díl, uvidíme, jak to tam bude vypadat, že tam jenom nějak jakoby nakouknout, zjistíme, jaká je situace a pak se sem když tak vrátíme. No jasně. Jinak ještě je tam vlastně Dominik s první skupinou, ty tam jsou snad ve 4, my jsme tady taky ve 4, je nás tady dohromady 8, že jo. Matika mi moc nejde, ale něco My se vlastně potom rozdělíme asi, viď? A my to uděláme tak, že my jsme teď točili úvod ke mně, teď točíme k tobě, půjdeme společně tady jakoby trošku dál a pak se musíme nějak tady rozdělit ve 4, někdo půjde doprava, někdo doleva, prozkoumáme to, každý zvlášť na svůj kanál a pak se setkáme a dáme společný Spiritbox. Pak se zase rozdělíme, pak zase můžeme dát společný Spiritbox. Jo, Takže určitě. tak nějak, no. Za mě jako asi fajn takhle. Tak za mě asi taky všechno a bychom mohli teda dál. Jinak dávejte lajky, odběr Tak. a do další videa pište do komentářů. Jdeme dál. Tak jo lidi, my se teď rozdělíme s Mikem, tamhle je jedna parta a my jdeme asi dál a oni půjdou za námi. Tak jo, tak zatím čus. Máš to tepu? Nejdřív si to tady asi projdeme, ať víme co a jak. A tady máš třeba další jednu místnost. Jinak jsme se teda domluvili, že já bohužel nemám u sebe věci, že jo? Jsou už na cestě teda objednaný, ale nemám Spiritbox, no, takže jsme se domluvili, že prostě budeme, sejdeme se někde na nějakém místě, zkusíme Spiritbox, zkusíme K2 a vlastně pak i s Dominikem, že s tou třetí partou se sejdeme a vlastně zkusíme nějakou, třeba tu píšťalku, viď? Říkám. Jo. Píšťalku. Tak uvidíme. Mohlo by nějakých závisných. Jinak je to tady fakt jako velikánský. Jak můžete vidět. Kámo, slyšel jsi to? Teď nevím, jestli jako to byli kluci, anebo... Slyšel jsi to? To To je byl jedno. chlapský hlas. Jdeme dál. My si vlastně potřebujeme... Jo, tady je ta mrazina. Tam můžeme potom jít. No tady odsud musíme jít tam, aby jsme se propojili, že? Jo, to je jedno. To
Akorát já nevidím před sebe, že? Já vidím, že jsme ztraceni. To se právě taky teď říkám, aby jsme pak našli cestu. No právě, no. My jsme našli cestu. Si to, protože tady to je fakt velikánský. A je ta tma, že jo? Tak nevíme kudy. A měli jsme být vlastně ve třech, jsme ve dvou. Takže na nás to vždycky zůstane nejhorší. Takže takhle můžeme se kouknout. Jinak jako, jde z toho fakt husina z toho. Tady velikánský, no. Učů. Další dveře. Tak lidi, sem se vrátíme, protože to tak vypadá fakt luxusně jako. Něco se tam odráží, viď? Vidíš to světlo? Vidím? Nejsou to kluci. Ne. Jo, to jsou kluci. Právě. Jo. Jdeme dál. Tady byla ta tána. Jdeme takhle tudy. Jsou to kluci nebo Jo. jsou to? Jako jde vidět přes zem. To tady jsme ani nebyli, kámo. Tak, nevím. Tady jsou ještě schody. Vím, že to není zas takový, jako jak třeba u kluku, ale vlastně ten spirit box sám bude, že jo? My to chceme jenom projít, ať to sami vidíte a uvidíme. Jako můžete vidět. Já bych šel asi teda dál. Protože kluci se k nám blíže, víš co? Jo. Aby oni nebyli v našem záběru mrtví. Takže já nevím, já bych vole, tam se nahoru nedostane, teď. Tam to je Tam je to teda zasypaný. Ano? Vy jste teď svítili ven. Ne, my jsme právě mysleli, že to jste vy, že? Ale ne, on byl tady, on je ještě Mike, víš? No, Jo. ne, on je na druhé straně, Mike. No tady. Ne, on je na druhé On je straně. na druhé straně. Mike svítil teď tady. Jo. Jo, teď jsem viděl Mike, jak procházel. Jo. Aha. To byl Mike, no. Ty vole, Co, haši. to zatím jako klidný, kámo, ale ty vole. Ale našli jsme klub dolů. Já musím pořídit Jo. brácho ještě víc vysílaček, aby A jsem tam to se chce slyšel. sejít No, protože my jsme úplně jako totálně tvrdili, já Zase nemám chce signál, sejít. nic. a jít tam. No. Víš co? Já když se ztratím a to, my když se ztratíme, tak vás nebudeme. A víš, jak to nakonec zůstalo, že jsme jenom my ve dvou Jo. a oni ve dvou. No jo, jdem dál, no, tak co už? Zatím. Jo. Ty. Jak je to tady fakt velikánský. Haló? Jsem chtěl zjistit teda, zjistit, vím o tom, že umíte i s námi komunikovat bez přístrojů. Když jsme tady vlastně byli, tak jste házeli s věcma. Nepotřebovali jsme žádný přístroje, nic. Takže bych se chtěl zeptat, nejdřív bych vás chtěl pozdravit. Takže dobrý večer, moje jméno je Gabriel. Moje jméno je Pepa. A nepřišli jsme ve zlým, přišli jsme v dobrým. Víme, že tady jste, tak bychom vás chtěli poprosit. Jestli je tady s námi někdo, ať pohne nějakou věcí nebo hodí něco. Nebo ať vydá nějaký zvuk. Já se báju. Zatím klidný, kámo. Zatím to je tady klidný, no. Jdeme dál, nebo?
Tady asi neprojdeme, veď. Cože? To, aby jsme fakt našli cestu zpět, kámo. Právě. Protože tady to je fakt velikánský. Projdeme to tady. Ty jo. Píšu, co to je? Co to je? Letající talíř. Já víš, co si myslím, kámo? Že tady koupali ty mrtví. Že jo? Co to je? Pičo, to je chodba do neznáma, ty vole. Spíš. Jako je to tady fakt. Jako masakr lidi ve dvou lidech. Ne. Čo? Kámo, co to je? No nic, jdem dál. A tady to zase. Ale cítím tady v té místnosti úplně zimu. Zimu jak svin. Úplně zima. Víte? Reinhold. Kámo, tady to je fakt velký. Podívej, co si super. Ale vidíš. Jo, tady jsme, tady venku. Takže Tady něco. jdem se tam kouknout. Pojď jakoby víc, s tím světem, ale vidím. To byly nějaký koupelny nebo něco. Jo. To je jasný, no, záchody. Ale smrdí to tady. Úplně stařečina, kámo. Vlastně tam kluci ani šli, že jo? My jsme přišli odsud, že jo? No. Já bych to šel takhle zpátky a šel bych prozkoumat tu třetí místnost, jak tady byla. Nezasím to. Zkusíme to po tmě. Ticho. Ticho. Ne, já slyšel kroky za námi. Jo, mě půjde mraz po zádech. To je husina, kámo. Vidíš to? To je zasypaný. Tam mohlo být. Kámo! Posvěď tam dozadu. Dělej. Kámo, kámo. Já tam bych viděl prý stůl. Můžu tě poprosit, abys po nás neházel žádný předměty? Děkuju ti moc. Kámo, co to bylo? Kde jsou kluci, nemůžou dobit kluci. Ne? To bychom viděli světla, kámo. Co je tady? To je právě. Jo, tady. Nesmíme plašit. Kámo, tak se nejdu. Okay. Daj bacha, hlavně kam šlapeš, kámo.
Je to podzemní, vole. Jo. Jo. Jo, to je ten vlak. To je vlak. To je vlak, to je vlak. To jak kdyby se tady někdo klouzal po tím. Potom. Tak tady to je fakt. Co tady mohlo být? To nevím. Tam se kouknu dolů. To jdeš ven, jakoby. Ne, oni to vlastně chtěli nechat na ten druhý díl, že? Na ten druhý díl. Tak jestli se jim to bude líbit, tohle video, a budou ti další, tak bychom mohli prozkoumat Ráno to ne. ten sklep, že jo? Co Nešlápli to jsme je? na něco? Nešlápli jsme na něco? No ne. Jo, o to jsme šli, že jo? Jo. Tak jsme mohli jakoby naspát. Tak jo lidi, tohle místo jste viděli, o co jsme šli, takže my vlastně jsme se mohli asi přemístit tam, kde jsme to neviděli. A vidíme se za chvíli. Lidi, jo, teď jsme se sešli, tady se skupinou 2, třetí je někde úplně ty vole. Ty jsme nenašli. Jo, vlastně v půlce videa jsme viděli, veď. A vy jste prokázali vlastně tu levou stranu, jako když přijdeš, tak bychom šli doprava, vy doleva. Jo, celou levou stranu. A co byste tam našli? Něco zajímavého? Nebo? Hele, našli jsme tam nějaký, já nevím, co to byla, šachta do něčeho. Další podzemí. Jo. No, jako podzemí. A vlastně, když jsme se tam do toho dívali, tak najednou bum rána. Jenže my jsme si mysleli, že jste to vy. No počkej, my jsme to slyšeli taky, vole. Ne, jsme byli někde tady a slyšeli jsme to úplně fakt jako někde daleko. Fakt, jo. Ale nějak jsme se jakoby na to úplně nezamýšleli. Já taky právě, já říkám, to budou asi kluci nebo to, no jo, ale pak já mu říkám, tohle dělej na svit tam a to. Viděl jsem postavu, jak prošla. Tak doufám, že tam něco bude. No a já zkoušel tady někde v těch místech K2, to bylo ještě trošku vepředu. A taky vlastně mi říká, jako, že vole, po něm jde mráz, ne? A v tu chvíli jsem viděl taky vole úplně periferně nějaký stín, jako A ty stíny jsme tady viděli předevčírem, když jsme tady měli točit, ale prostě se nám nebyly ty věci, že jo. Jinak baterky zatím svítí, všechno jako v pohodě. A zkusíme tady asi to na Spirit Box, no. Zkusíme Spirit Box, no. Protože já jsem zkoušel vole K2, jako úplně nic moc, ale ty hlasy, ty vole, pak něco, jak když spláchneš záchod a slyšíš úplně takový to dlouhý. No, jo, to jsme slyšeli taky právě. No. A já myslím, že ten vlak, ale každou minutu vlak. To ne, on pro jeho vlak to slyšíš, jako to dělá, to víš, ale pak to bude. Masakr, No, jasně. nemůže každou minutu jezdit vlak. Jo, ještě jsme říkali, že to je vlastně jakoby bývalá mrazírna, že jo? Ty nápisy. A vlastně procházíme to a tady je napsáno sklad mrtvol. No. Šipka tam. Ty máš vole sklad mrtvol, šipka tam, takže vole, já mám informace takový, že tady byly mrazírny na jídlo. No. V průběhu války se tady vyráběly údajně nějaké součástky do zbraní. A to je všechno, co o tom vím. Samozřejmě se tady točilo, dělalo pivo, že jo? No. Takže nejde mi do hlavy. Mě právě taky ne. A pak No. tady vlastně máš ještě jeden. A tady máš jakoby, tady je bývalý výtah, tady je tady pitevna. No, Směr nahoru. to je jako masakr, no. Takže co tady mohlo být? Nevím, a jo, je taky možný bylo, že ten nápis tady někdo dal schválně, těžko taky říct, ale fakt jako je to už hromadu let opuštěný a my jako sami nevíme vole, co se tady. No, slyším tě. Hej. Hele, my jsme se teď sešli s Gabrielem a jsme dole furt. OK, my jsme vedli vlastně brácho a brutální komunikace s Spirit Box. Máš teď jako že na ano budou blikat, na ne, to zase ne a to bude se stále tím se dá se komunikovat, nám teda nevyšlo, výčový záběr na telefonu. No, my jak jsme byli rozdělený, tak jsem tady slyšel, jako by něco spadlo, kluci to slyšeli taky a viděli jsme tady pár stínů a do toho úplně nějaký hrubý zvuk jakoby venku. Nevím, k čemu to přirovnat. No, tak to bude tím asi, že jsme daleko, ty vole. Ne, šumí to jako kráva, to bude asi tou vzdáleností, ty vole.
No, tak oni tam jako... Jo, tam se pak sejdem. No, takže oni tam měli nějakou komunikaci nahoře, teď to Docela masakr, no. Takhle, jo, tam jsme vidět. Vypl jsem vlastně záběr, jo. Jo? Nebo kamera si vypla, Jo, jo. že? No dobrý, hele, je tam nová baterka, když tak mám ještě jednu v tom, v baťohu, takže uvidíme, jo, tady to místo je asi prokletý tím, ty vole, že se tady všechno rychle ví. No jasně, bere si z toho energii. No, ale proč vole si to vzalo minule, když jsme tady byli? Strašně rychle, teď tady točíme třeba už ty vole půl hodiny, hodinu tady No. jsme, svítíme všechno a nic. Jako mě už to vypadalo dost, až já už mám 19% na telefonu. Fakt? Hmm. To je doufám, já mám když tak powerbanku, no, kdyby něco. Dobrý, hele, jdeme na ten Spirit Box a uvidíme, no. Doufám, že všechno půjde jak má. A má bys, ne? Ještě jednou popřeju krásný dobrý večer všem, co se nacházíte tady v tom podzemí. Já jsem Mike Já jsem Gabriel. a chtěli bychom se zeptat, nachází se momentálně někdo tady s náma? Nebojte se k nám přijít a komunikovat pomocí toho Spirit Boxu. Ale mě to počal po nohy. Chlapi. Jo, tak totálně. Je teď někdo vedle nás, nebo uprostřed nás? Vůbec se nebojte přistoupit. Tu jste nám říkali, že jste nahoře komunikovali krásně. Připojte se k nám a pojďte s námi komunikovat, prosím. Stalo se tady něco děsivého? Byl třeba tady někdo zavražděn? Prochází někdo kolem nás? Viděli jsme tady pár stínů. Ještě jednou naposled vás požádám, abyste nám řekli něco do toho Spirit Boxu. Ano, co tomu ten brázami. Je, když někdo natahuje ruku. Kámo. Na mě někdo doma šálo. Jsi za Gabriela nebo u Gabriela? Kurču. Kámo. Já cítím úplně vítr, kámo. Na mě někdo šálo. Já jsem taky vole cítil jakoby to, taky vole chlad, ale neprošel vole mnou, ale prošel jakoby kolem mě, chápeš? Taky no, Jsem to cítil jenom tak jako matně, taky cítím trošku. ale nějak jsem tomu nedával pozornost, jo? Furt jsem chtěl prostě, aby s náma někdo prostě komunikoval do toho Spirit Boxu. A já prostě, já tě nemůžu mluvit, já jsem se chtěl jak ty vole. To na mě někdo fakt šáhl, přísahám, tyjo, to bylo. Tak to si ty vole. A já úplně jsem cítil, jako kdyby vole tady jako Já taky, zpráva, no. vole, a k tobě, víš? A zajímavý, že na té K2 nic, ty vole, takže to muselo fakt jako jenom něco, vole, víš, jako No. jsem myhnout. Ale já stojím celou dobu a najednou cítím mráz. Jak když někdo natahuje ruku. To je, když si stoupnu za tebe. Když si stoupnu za tebe a natáhnu ruku pomalinku a takhle se tě úplně Víš? A to jsou ty stíny. jemně dotknu. Vidíš úplně, vole, matně, prostě jako když se, buď vole se haldíme od něčeho, nevím od čeho, možná z toho minule, vole, jsme tady byli. Protože Já si zatím myslím, jakoby žádná komunikace, jenom tady vole slyšíme fakt jako zvláštní zvuky a cítili jsme ten chlad teď. Ale zajímavý, že na tom K2 metru prostě nic. jako Nic že- vůbec. To, Ale já si myslím, jako, že tady se stalo hodně něco špatného. ale uvidíme, no. Zkusíme Zatím asi jsme někdo. furt jako na začátku No. toho podzemí. Takže teď se ještě nějak domluvíme, kdo kam půjde, jak se rozdělíme. A uvidíme se asi v průběhu videa, no, zase.
No, zkusil bych ještě teda někde dál. Jo, tam vzadu, no. Můžeme někde dál a pak vlastně můžeme zase jít každou svou cestu. Jo. A pak půjdeme za ním asi nějak, no. Pak budeme za ním vlastně. Tak jo, tak my jdeme dál teda. Tak jo, lidi, my se budeme přesouvat, jdeme někam dál, zkusit teda tu komunikaci navázat. Tady máme Pepu. A jdeme teda zkusit ještě s klukama něco. A já se cítím hrozně špatně. Jo, tady odsud už je sama o sobě zima, ty vole, mráz. Tohle mě zajímá, co je. Co? Tohle. To jsou ty mrazírny, my jsme tam byli, kámo. No. A to máš úplně všude chodbičky. Tam ještě podívat spát. Já už tam mám, ale ty vole... To si je plný báku, máš světlo. Jako chodbičky, jo, všude. Fuj, to smrdí. Jo, yes, už vím, o co jde. Ty vole. Dobrý? Cože? Že úplně smrát tam byl úplně Tohle mě zajímá, co je, tyjo. Takže teďka se podívat dál. Jinak před námi je Mike. Tamhle má zádu. S Markem podnikatelem. Jo. Jo, úplně průvan jak svině. Jo, to je to, co jsem říkal, že jo. Tady vlastně byly ty výtahy, že jo. Hele, tady je nějaká další místnost. Ale to je asi tam vedle k tomu, viď? Nebo ne? Ztracený už, kámo. Já taky. A tady máte východ. Tak to nebude dášku. Vchod? My jsme vlastně došli. Vlastně, když si budeme chtít pryč, tak to svůj cen. No jasně, no. Zkus tady, hele, lavičky. Fuj. Zkus tady ten K2 metr zapnout. Ty vole, furt nic, viď? Tady ten sklad mají. Ale tady je nějaký další sklad. Počkejte, ty co stáš? Na ten kanál, jo. To je do podzemí, viď? Do toho kanálu, ty vole. Počkej, tam se dá být. A normálně bys šel pod tím kanálem. No, ty můžeš... Ale je to tam taky zahozený, viď? Já si myslím, že to je jenom od toho. A ty můžeš jakoby projít, vole, někam dál. No, to někam vede, že jo. Už to máte, vole, jakoby do podzemí. Je to možný. Je to možné. Ale vidíš to, ty schody nahoru. Nechce se mi to nějak zaostřit, kámo. Ale vůbec. Hej, co je? Nechce se mi to zaostřit? Jo, dobrý, ty krás, to bylo taky tajný. Víš, jakoby prozkoumat, vole, ještě to podzemí, pod tím podzemí, vole, ve kterém my natáčíme, chápeš? Ve druhém díle. No, jasný, no. Takže lidi, jestli chcete, aby jsme šli v dalším díle tohle podzemí. Krásu. Tam jsou schody, kámo. Tam jsou, jo, tam nějaká místnost. Počíš mi prosím tě, Majko, tu baterku. Já tam jenom dosvítím. Počkej. Jo, Jo, tam je nějaká místnost. Takže jestli chcete, aby jsme tam v dalším díle vlezli, tak pojďte hype, dávejte lajky a pište do komentářů. Protože za mě tohle bude zajímavé. No se tam kouknu. Nevím, no. Asi ne. Necháme to na další díl.
Myslíš, že tady byly nějaký děti? Počkej, zkusíme něco. Kámo. Styl. Nevím, asi bych něco teda zkusil, protože si myslím, že tady ty mají dost energie. Jo. Když tak jdi k tomu blíž, Pepo. Točíš nebo ne? Točíš. 3, 2, tak jo. Tak Gabriel tady objevil nějakou bývalou kolubičku, opuštěnou na opuštěnou způsob. A dali jsme tady ten karbometr. A zkusíme se poptat, jestli to někdo dokáže jako rozhoupat. Já si myslím, že ty vole, jestli tady někdo je, což jako je, podle těch stínů a všeho, co jsme tady už viděli. Sice na Spiritboxu nic, na kanálce zatím taky nic, ale všeho do času. Takže já zapínám Spiritbox a zkusíme se tady zase zeptat na pár otázek. Jestli tady s náma někdo je, nebo spíš jsme přesvědčeni, že tady s náma někdo je, ale očividně s náma bojíte komunikovat. Chtěl bych vás poprosit, abyste se přiblížili k tomu karbometru, nebo nám něco řekli do toho Spiritboxu, nebo pohledli z toho člověku. Slyšíš pískot? Že jo, pískot. Dokážete rozhejbat ten předmět vedle mě? A nebo rozblikat karbometr? Hej, slyšeli jste to? Rána. Že jo, ale tady je rána. To je ze spoda, kdyby to šlo. My jsme to neslyšeli, protože tady je oborový ten Spiritbox, ale jestli to zapínali, tak byste slyšeli ráno. Teď jsem slyšel ránu. Ale jako vlastně tady, jak kdyby to šlo ze spodu, že jo, to kanálu. Ale to jsem to jak říkal. Víme, že tady jste s náma. Ještě jednou. Já ti říkám, že to je ze spoda. A slyším normálně ty vole, jako kdyby se někdo bavil. Že jo, dálce, no ale jako spolu, kdyby se spolu prostě hlasy. No ne, dva hlasy slyšíš, jako kdyby se bavil, ale prostě třetí skupina je úplně někde v hajzlu. To nemůžou být vůli prostě. Ještě bych vás chtěl požádat, abyste přistoupili ke mně. Vím, že se asi bojíte s náma komunikovat pomocí toho Spiritboxu, ale můžete k nám klidně jenom přijít. Ty vole, já jsem takhle. No, halo. Hele. Jo, jsme dole. Čunka 2 metry jede. Jo, v těch skladech, no. Ty krás. Můžu tě poprosit, mohl bys to rozklikat víc? Jo, to se potkáme, tady zkuším to. Můžeš se přiblížit k tomu K2 metru a rozblikat to ještě víc, naplnou? Myslím, že to rušila ta vysílačka, víš, lehce. Nevím, těžko říct, no. Oni by se měli za chvíli přiblížit k nám, no tak. Já už je vidím. Dobrý, zatím ty vole to máme takové, že cítíme něco.
něco kolem sebe, ale na ty přístroje to absolutně nereaguje. Takže my se teď domluvíme co a jak s další partou a asi se vidíme už možná nahoře. No, asi jo, no. Asi bych šel teda nahoru. Dobrý, tak jo, zatím. Tak jo, sešli jsme se s klukama a jdeme vlastně nahoru. Tam zkusíme zapískat na píšťalku, protože to fakt funguje. Téma sakra, to mám husí kůži. A vlastně dáme svíčky, jak jste slyšeli od Dominika, dáme do kruhu. Půjdeme vlastně všichni do kruhu a zkusíme to vyvolat. A nevím, jak se cítíš na to? Nebo... Kámo, je to fakt jako celou dobu ta K2 metr, ten Springbox, jako nic zatím. Ale myslím si, že po té píšťále smrti, kámo, to bude fakt jako, to bude fakt masakr, protože my jsme ještě nebyli točit nahoře. A teď se vlastně prostřídáme, že jo? Teď jde rej, že jo? Jste mohli vidět ve videu, byli nahoře, teď půjdou dolů a my půjdeme teda nahoru, no. Hodíme, kámo, jak to tam bude. Tak jo, lidi, vidíme se teda nahoře. Tak jo, my jdeme teda s klukama už nahoru. Kámo, ty schody. To je masakr. My se vlastně tak jdeme všichni nahoru a uděláme to. Kolik to má, ty vole, toho? My tam vyjdeme, ty vole. Doufám, že tam něco bude. Tak jo, jsme nahoře vlastně, jsme tady s klukama. Připravíme věci, píšťalu, svíčky. Tady to bylo to nejhorší, co jsme tady předtím byli. Ten den, kdy jsme nenatáčeli. Krásu. Kůva jak svině. Kámo. Tady máš další schody nahoru. Jo. Aha. Tady jsme vyštukovali. Počkej, tak. Ne, to nevadí, já mikrofon sebe. To jsme udejka. To má kotník vek. No nedej to do schodu. Myslel, že to bude půjde tak. Já si domů říct, co? Chci tu. A to si to vlastně prostředním patře. To je mezi patro. Takže tady to kluci začít. Kámo. Slyšel jsi to? Slyšel jsi to? To znamená kočka. To znamená kočka. Tady se nám tady ti za chvilku někdo začne chodit z místa na místo, podívej na tohle, to vidíš ty kapky. A to tady doprostřed, víš opravdu No. vidíš? Dobře se to ještě někdy Slyšeli jste to? Štíták. Sranda musí Tak být. jo, my to jdeme připravit a za chvíli se vidíme. Tak jsme asi v nejvyšším patře tady ty budovy možná. Rozhodli jsme se tady udělat seanci a je to tady na tom místě z toho důvodu, že byste tady komunikovali ze strany pod sebe. Já jsem zaznamenal největší komunikace. Máme tady píšťalu smrti, kterou ty si zkoušel především, když tady byl. A řekni s vámi, co se dělo, když jsem to pískal. Ale napískali jsme na tom asi dole na těch schodech, jak jste viděli, tak jsme se vcházeli. Zapískali jsme tam prostě a začaly se dít kurva divný věci, začaly vytat věci, začaly tady být rány, prostě něco kolem vás běhalo. Já jsem to říkal, jsem někdo už to podívej tady, bylo to něco jako hororu, prostě, když můžete mít dřevěnou horku prostě a běhá rychle po té dřevěné podlaze. Tak to jsme tady slyšeli záznamu na tom místnosti. Tam jsme zjistili, že to je úplná blbost, aby jsme tam byli, protože
šli jsme východem ven do toho lesa, aby jsme šli prostě k autu za náma, prostě poslední rána, jako vyhnalo nás to odsud nebezpečí. A všechno to bylo potom, co jsme zapískali na tohle píště. Celou dobu nic. To i teď třeba my, když jsme točili dole, tak jakoby občas nějaký stín něco, ale komunikace přes kábel byl bez Spraybox absolutně nula. Na zdravě. Takže tak. To budeš muset střídat. Je to je v pohodě. Komunikace. No, komunikace prostě jako žádná. Omlouváme se. Jinak lidi seance se udělá ve dvou lidech. Tak chtěli bychom požádat všechny duše, které se nacházejí tady v tom opuštěném pivovaru, abyste na nás neútočili, abyste s námi neodcházeli domů a chceme vás poprosit, až my zapískáme na tu píšťalu, tak se nám prosím nějak zjevte. Stačí, když třeba proběhnete kolem nás, přiblížíte se nějaký přístroj, který my tady zapneme a když se nepletete vás, jak jsem začal, tak se Já bych chtěl jenom podotknout, ještě bych vás chtěl poprosit, abyste s náma nikam neodcházeli a hlavně, abyste se na nás nelepili, do nikoho nevcházeli z nás dvou, nepřejeme si to a děkujeme vám za pochopení. Jak řekl Mike, až zapískáme na tu píšťalu, chtěli bychom, abyste se nám nějakým stylem zjevili a jakým stylem se nám zjevíte je... Vidíš, vole, mluvíš a opět si pochopil. No, vychází slovo. No, až zapískáme na tu píšťalu, chtěli bychom, abyste se nám projevili. Podotýkám znovu, prosím, neodcházejte s náma, prosím, nelepte se ani na jednoho z nás. Zůstaňte tady. Nevcházejte do nás, zůstaňte tady a... Si tak nezdělal, zase to začíná. My nic, jdeme na to, pískáš. No, pískáš. Lidi, slyšel. No nic, pojďme se soustředit, jsme tady. Přichází teda na světlo nádherný. Přichází ne, třeba je to sama. To je tak. Může pískat. Jinak bychom ještě chtěli říct, že kdokoliv natáčel video tady s tou píšťalou smrti, takže vždycky, když to dáme na YouTube, tak tam stáhne zvuk. A budeme muset my, protože ten zvuk je jedno, jestli vychází z té píšťaly, když ji držíte v ruce, nebo když si to pouštíte. Může to u vás doma vyvolat paranormální aktivitu, může to vyvolat kohokoliv prostě z jiného světa a to nechceme a nechceme to asi ani vy, takže momentálně, když mají to vypískat, zazní tam nějaká hudba, nebo tam je to ticho. Takže my jdeme na to vůbec go. Takže Mero, když to jako písknu,
Pojďte klidně k nám do toho kruhu, nebojte se. To je z každé strany. Slyšíš něco divného? Dupání. Tam může kapat voda. Mám zapískat, jo? Slyšíte ty hlasy? Máš tu kádelku, brácho, jeden kruh. Takže, jestli tady někdo je s náma, pojďte k nám blíž, protože jsme vás, až zapískáme na tuhle tu píšťalu, tak abyste se nám projevili. Zatím jsme slyšeli jenom lehký kroky, lehký věci. Pokud nemáte energii, můžete si vzít z 2 přístrojů, co jsou u nás. Jeden je u Majka, jeden leží po pravici u mě. Kolem jsou kluci s baterkama, můžete si to vzít z baterky, můžete si to vzít z jakýkoliv přístrojů. Vůbec po celý rucečů. Pojďte klidně k nám, můžeš mi šáhnout na ruku, na hlavu. Dovolím ti asi úplně všechno, jenom prosím mi nějak neubliž. Dokážeš mi podat ruku? Já mám brácho, od té doby, co jsme v tomto, tak mám úplně stlačený. Úplně, no. Jakože tohle mně přijde, že když jsme zapiskali, tak se to uklidnilo. Všechno, co my jsme slyšeli, přijde. Že to úplně změnilo ten směr, než Než to mělo. Já bych zkusil jeden dlouhý hvis. Když to tady ukončíme a začnou se ty věci dít. Ale já si dost myslím, brácho, že tady jich je 20 v mém videu, řekl bych, že jich je tady 20. Ale já ti říkám, že tyhle přístroje jsou super, ale prostě oni nemají tolik energie, nemají prostě takovou tu, aby se projevili na vrch. Já bych zkusil tvůj spirit box, dát na levou stranu, takovou teplotu zatím nebo dát mu spirit box. Můžeme. A zkusit na teplotě, protože kam s tou kármelkou třeba u mě ve videu taky nekomunikoval úplně. A pokud na ten spirit box, když jsme točili s klukama, tak to prostě odmluvil. Myslím, že úplně jako by bylo. Takže jestli tady teda s námi někdo je, můžete přijít k nám. Vím, že se vám špatně asi komunikuje přes ty krabičky, které svítí zeleně, ale můžete to zkusit od tu černou krabičku, co jsem tam teďka přidal. Když jsem tady točil video já, někdo z vás se mnou tu komunikaci navázal, můžu poprosit toho samého, nebo tu samou ženu, muže,
aby přistoupil buď k mému přístroji po pravé straně, anebo po levé straně k Mikeovému přístroji a rozblikal na něm teplotu do modra, prosím. Stačí se k těm přístrojům jenom přiblížit a oni se rozblikají. Má zaplý hodinky. Já mě slyšel, když šlo hodit před. Já. Čum. Super, hezky. Seš u mě, můžu tě poprosit, můžeš přijít od mého přístroje k Mikeovému přístroji, prosím? Vůbec se ničeho neboj. Přejdi k tomu druhému přístroji většímu, u Mikea, a udělej to samé jako u mýho, jenom se k němu přibliž, prosím. Super, umíš to skvěle na tom mém. Můžeš prosím odstoupit od toho mýho přístroje, aby úplně zhasnul? Prosím. Tak, aby zasla ta modrá kontrolka, aby nesvítila. Můžeš se od ní oddálit, prosím? Ještě víc, prosím. Prosím, ještě víc. Ať přestane úplně hrát, blikat, cokoliv dělat. Jestli se bojíš, tak nebude jenom dělat, že budu Už. Podávám si ruku, můžeš nechytit, dát, že tam bude ruku. Jestli tě teďka můžu poprosit. Jo. Super, můžu tě poprosit, aby si přistoupil k Mikeovému tomu, znovu k Mikeovému Spirit Boxu, prosím, tomu přístroji a rozblikal ho. On je dost možný tam, že tenkrát. Okay. Oh shit. Okay. Je mezi váma. Teď zvyšuje teplota. Zvyšuje. Není dobrý. Teď se střídají dvě entity, podle mě. Není jedna ta sama. Není. Super, můžu tě poprosit, můžeš odstoupit od toho Mikeového Spirit Boxu, tak aby přestala svítit ta teplota, prosím. Jestli jsi jedna ta samá entita, prosím tě, ochlaď tu teplotu na tom Spirit Boxu. Já mu pomoct. Stačí jenom o 1 stupeň. Přejdi k tomu mýmu a prosím tě, ochladí. Na mě přijde jako kravina, že prostě... Můžu tě poprosit, jestli jsi tady sám a není tady s tebou nikdo, hráli jsme takovou superovou hru v komunikaci. Můžeš prosím tě rozblikat na povel ano, na odpověď ano můj Spirit Box, prosím? Jsi tady sám? Pokud ano, rozblikej Spirit Box, pokud ne, nech ho zaslej. A teď opačně. Jestli jsi tady sám, nech ho zaslej. Jestli tady nejsi sám, rozblikej prosím ten můj přístroj do modra, tak jako si to udělal před chvilkou, prosím. Do modré barvy, prosím. Musíš se k tomu přiblížit víc, musíš k tomu jít blíž, vůbec se nemusíš bát, my ti neublížíme. Pokud jsi tady sám, nech ho zaslej. Pokud jsi tady s někým a je tady s tebou nějaká zlá entita, špatná entita, můžeš prosím tě rozblikat ten Spirit Box? Já jsem to taky slyšel. Jo.
jestli to a máme to ještě jednou. Takže já tě ještě jednou poprosím. Máme takový pocit s Mikem, že vás tady je víc, že tady nejsi sám. Zeptám se tě a poprosím tě o jednu věc. Pokud jsi tady sám a prošel si k Mikeovému Spirit Boxu a zároveň k mýmu, nech prosím zhasnutý světlo. Pokud tady nejsi sám, můžeš prosím tě rozblikat ten Spirit Box do modra, ten můj, aby ta kontrolka začala blikat, pokud tady nejsi sám. Ještě jednou. Zakazuje ti někdo, aby si s náma mluvil? Pokud ano, rozblikej prosím ten Spirit Box do modré barvy, jakýkoliv. Jak Majka, tak i můj. Je tady někdo, kdo ti zakazuje, aby si se nám zjevil, aby si nám rozsvícel přístroje? Třeba chtějí komunikovat normálně. Zkusil bych asi tu komunikaci. Teploty. Ze začátku to tady začalo přecházet z levé strany do pravé. Já si myslím, že je na čase zapnout melodie. Já to dělám, já zkouším. Jo. Já si myslím, že je na čase zapnout komunikaci, ne? Do červená. Zkouším, jak moc to je citlivý. Ale já nechám zaplit teplotu. Tady to je strašně málo citlivý a tady to je strašně moc citlivý ten Spirit Box. Víš, jak to reaguje. Tady stačí malinký vánek a to je... Já to nechám takhle ležet. Zkusíme komunikaci přes Spirit Box. Můžeme. Přes ten velký, jo? Ten já jsem to. Nejde ladit, vole. Jak to? Ty krás. Špatně. Chceme se zeptat, nachází se tady víc, jak je ta entita? Jste tady dva mezi náma? Běhá někdo z vás nad náma? Jestli ano, dokážete nám to nějak potvrdit, nebojte se komunikovat pomocí toho Spirit Boxu. Já vás zdravím, moje jméno je Dominik, já jsem s váma mluvil, je to nějakou chvíli zpátky. Chtěl bych se vás zeptat, je tady entita, je tady někdo, kdo komunikoval se mnou? Můžeš mi odpovědět? Super, děkuju ti. Jsi tady se mnou, děkuju ti, vážím si toho. Ale chtěl bych se zeptat, můžeš moment
momentálně začít komunikovat přes ten přístroj se mnou, prosím. Jo, tady. Super, takže komunikuješ se mnou. Chci se tě zeptat, já jsem se tě ptal už jednou, kolik je tady uvězněných duší? Chtěl bych se zeptat, kolik je tady na tom místě uvězněných duší? Teď se tím tady kámo, mám úplně jako studený ruce. Ale mě moc posunul, a to má pokaždé, když se to vlastně nepřipůjde, to má spocený ruce. Chtěl bych se zeptat, kolik je tady duší? Jo! Klid, kluci, klid. Omlouváme se. Kdo to byl? Nesmíte přijít. Vyšli jsme z kruhu, to je nahoře. Hej. Tak já jsem byl jenom tady. My se omlouváme, že jsme vyšli z kruhu. Já se omlouvám taky. Nemáme v plánu teďka odcházet. Jakože jste to opustili. Já vím. Je buší srdce nebezpečné. Prostě vole. Omlouvám se, že jsem porušil pravidla této stánce. Prostě jsme se lekli, někdo z vás tady udělal ránu, kterou my jsme po vás požadovali. Nečekali jsme, že to bude až takhle extrémní, ale prostě občas tohle se děje. A chtěl bych vás poprosit, abyste se mnou neodcházeli domů. A tímto bych asi za mě chtěl ukončit tuto seanci. Děkuji za komunikaci a zůstaňte tady, prosím. Já bych chtěl říct to samé, já se omlouvám za to, že jsem opustil kruh, že jsem porušil pravidla téhle seance. Letli jsme se rány, automaticky jsme začali utíkat, omlouvám se. Nepřeju si, až odsud budu odcházet, abyste odcházeli se mnou, aby se mě někdo vázal, někdo do mě vešel, nepřeju si to. Omlouvám se ještě jednou a děkujeme za komunikaci. My tohle s tou seanci ukončujeme a mějte si krásně. Děkujeme. Děkujeme. Díky. Tak jo, lidi, viděli jste tady. Masakra, asi to už ukončíme. A už bych dal asi to. Nevím, nás to asi ukončil. Viděli jste to sami, tohle už není fakt sranda, a ještě kluci opustili. Jasně, to je v tom afektu, prostě zděláme, že to jsme všichni, ale co jsem chtěl říct, zúčastnil jsem se seance kvůli tomu, že prostě by to bylo moc lidí, že by to nebylo takový, jakým to má být, jakoby, že? A proto jsem radši byl za kamerou, nebo Pepa byl za kamerou, vlastně dobrý záběry máte a nevím, jak to bylo někde tam. No nic lidi, my se s vámi loučíme a pro více videí prostě lajkujte, komentujte, jestli nás se vám. Kámo, měli jenom mluvit. Komentujte a dejte odběr.